Vybrat si obor nebylo jednoduché. Tolik možností. Ale touha porozumět světu kolem sebe a pomáhat lidem mě přivedla až sem. Mým úkolem je pomáhat žákům, kteří jsou ve škole noví nebo mají nějaké potíže, ať už se vztahy nebo s učením. Spolu s učiteli i rodiči budujeme fungující školní komunitu. Je toho hodně, co se musíme naučit. Ani Řím nepostavili přes noc a porozumět lidské psychice je ještě těžší. Psycholog se učí celý život, ale nejdůležitější je správný začátek. Příprava dotazníků, rozhovory s respondenty, zpracování výsledků a jejich interpretace jsou nedílnou součástí mé profese. Žádný vědecký obor se neobejde bez výzkumníků, kteří přinášejí odpovědi, ale ještě častěji další otázky. Občas blbneme jako malé děti, nebo to tak alespoň vypadá. Některé postupy je potřeba vyzkoušet si na vlastní kůži, abychom poznali, jak fungují. Porozumět problému a utvořit si představu o procesech, které člověka přivedly do současné situace, je základem práce psychologa. K tomu mi pomáhají nejrůznější testy, metody, ale i vlastní úsudek. Teorie bez praxe je jako studna bez vody. Spoustu znalostí si ověřujeme při reálných projektech, protože bez praktických dovedností se v budoucím povolání neobejdeme. Snažím se o to, aby pracovní činnost dělali lidé, kteří se na ní hodí. Kromě přípravy výběrových řízení pomáháme firmám s hodnocením práce v týmu, nastavujeme motivační systémy nebo vytváříme plány rozvoje zaměstnanců. Člověk není neomylný, zvláště ve svých začátcích. Ke všemu, co děláme, potřebujeme zpětnou vazbu, abychom se mohli poučit z vlastních chyb. V průběhu terapie mluví klient často mnohem více než já. Trpělivé naslouchání a správná otázka ve správnou chvíli pomáhají lidem najít jejich vlastní cestu. Nejtěžší zkouška nás nečeká na fakultě. Diplom v ruce je teprve začátek mnoha cest k vlastnímu uplatnění a zužitkování získaných znalostí.